Rádio Kiss uvádí Bass Machine. Old school music by DJ Bassliker. Eurodance. Italo dance. Hands up. Trance. Nebo rave. OK, hej ho, parzbení, 71. vydání Bass Machine je tady, já už mám dneska ready mikrofon, už to všechno bude frčet, jak se sluší a patří, tak doufám, že jste nachystaný, že jste natěšený, že to tady spráskáme, zničíme, rozdrobíme a bude to obrovský, bude to superový, bude to mejdan jako blázen. Pravdou je, že určitě z toho důvodu jsem jako první nasadil hit Dostaneš out, Roland Kenzo Edit, prostě peska, která mě strašně baví v tom origoši a v tomhle tom rytmu, ono to strašně fantasticky dupe. Takže nářez jako blázen, potom budou Deep Forces Harder, Tuna premixu a mixuju tam dále, protože tam narvu Double Speed It a DJ Set Walk Remix, takže dneska zase začínáme takovou veselou trojkou, která nikdy nehrála v Bass Machine a já budu přidávat právě i na tempu dneska. Uslyšíte i jeden remix na Schwarze Puppen, který jsem objevil, který jsem taky nikdy ještě nehrál na rádiu Kiss, ani v Kiss má nejdříve. Takže fakt poslouchejte Bass Machine 170 a můžete mi psát názory Instagram DJ Bassliker, DBASSLICKR. Budu na všechny připomínky, na všechny strany nadšenej a teď už teda The sun is out forever.
you want it harder.
Smashing na 70. vydání na Radio Kiss. Jedeme si brutální bomby. Doufám, že vás to baví, protože já už se vám dneska nabídnul fantastický šlapoty. A šlapat jdeme hudebně dále do našich pedálů, protože bez toho by to pasmeni nešlo. Za náma Double Speed It v remixu od DJ Setwork. Single, který je naprosto chučovej, který je famózní a který jsem vám ještě nikdy v Eteru rád jakýs nezahrál. No a teď si dáme Jekyla a Hyda, jejich Time Flies, věc, která byla svýho času znělkou Kissmanie, která prostě šlapala, když jsme u těch znělek Kissmanie, tak si rozhodně ještě teď namnožíme do Eteru rád jakýs Frauen Arts und Many Mark a Das Get Up v remixu od The Real Body Babes. Tak půjdeme na to, na Radio Kiss se mnou s Jem Bejslikrem. Hey ho, pařmení!
Kiss.
od Veracoči, trošku trancový klasiky. Takovejhle edice mám ještě v éteru Rádia Kiss nehrál a v dnešním 71. Bass Machineu taky ne, takže premiérově Ayla a Ayla Veracoča remix a za chvilku další trancová chuťovka CJ Stone Into the Sea v remixu od Green Court. Tak dneska těch legend je spousta. Kiss.cz, v sekci programa Bass Machine najdete playlist. We'll be right back.
Tak krásně pode mnou rozjíždí i pro Michala Makovců a pro všechny milovníky oldschoolový pecky a music. Kapela Light Force a Joiny, dáme si rovnou maxi verzi, která je famózní, a potom i pro milovníky Dream Danceu. Petr mi poslal výborný e-mail a děkuje za to. Tak pro milovníky Dream Danceu tady budu mít fantastický edit. Úplně těžko to náš na Roberta Milese a Fable, který se snad ještě nikdy neslyšeli. Takže to všechno v Eteru Rádia Kiss. Hey, houpa zmení Bass Machine, do neba s náma, paří proti nám. Milé vás, DJ Bassliker.
sobotu v horečce sobotní noci Bassmashing. Bassmashing. Old School Music. Exkluzivním setu DJ Basslicka. Od Roberta Milese, je to Alex V Remix na Radio Kiss. A teď už nakonec, fantastická věc, Mark a Cardi Payne a Dick Knowles, single, který si vzali pod paškál Scoot 3 HP Baxter a udělali z toho řadovou singlovku, ale já vám nabídnu originální edit, kde máme remix od výbornej Tomase Popagla, alias Schwarze Puppen nakonec dnešního výborného Bass Machineu 1.70 a nakonec ještě dáme Master Voice Lip na na na, hej hej, goodbye. Tak Basslicka říká goodbye, miluji vás, pařmeni, hej ho, kdo nepaří s náma, paří proti nám a zítra v Kiss Parádě Retro v 19 hodin na Radio Kiss!
the master voice. Yeah.